Teďka. Děkuju. Jaké máte ROI pro Facebook? Ptal se Stanislav Julíček. ROI pro Facebook. ROIka na Facebooku. Upřímně mi Facebook v tuhle chvíli primárně využíváme jako komunikační kanál. A jasně, chceme tam testovat nějaký retargetingové kampaně, které budou mít stejný PNOčko, pro mě je spíš to PNOčko jako klíčový, jako bude mít jiný výkonnostní zdroj. Jo, ale v tuhle chvíli vlastně inzerce na Facebooku je spíš na promo našich stránek facebookových. Není to pro nás zdroj, kde bychom očekávali prodej. Prodej od toho budeme očekávat v okamžiku, kdy naplno spustíme retargetingové kampaně v rámci Facebooku. Jo, do té doby to není o ROIce, je to o komunikaci a nějakém udržování stavu se zákazníky. Zatím ten retargeting, remarketing na Facebooku nevyužíváte? Testujeme. Testujeme. Jsme ve fázi testu. Ano. A co bude první, třeba opuštěné košíky, nebo co tam bude? Prakticky jak opuštěný košík, tak byl na stránkách, nevložil do košíku a byl na stránkách a nakoupil nějaký cross-sell, takže zkusíme všechny třeba. Děkuju.